Chtěla bych se zahalit do okřídleného draka z dávných časů, dechberoucího a tajemného, nebo do všech barev a vůní, které mě obklopují, a dojít v nich až na vrcholky světa. Chtěla bych se zahalit do teplého letního večera. A nebo ne, zahalila bych se do podzimu. Podzimu, který právě přichází. Zahalte svůj život do vzácných věcí. Answear.cz. Premium Fashion Brands.